Čeští politici, publicisté a političtí myslitelé se Ruskem zabývali už od vzniku novodobé české politiky ve 40. letech 19. století. Důvody jsou pochopitelné. Byl tu mocný slovanský stát. Etnická spřízněnost měla v romantické době mimořádný význam. Z něhož vyzařovala jistá vstřícnost vůči utlačeným bratrům na západě. A zároveň chyběly úplně přesné informace o tom, jak vlastně vypadá a co všechno ho ke vstřícnosti motivuje. Zároveň si čeští politici a političtí spisovatelé snadno spočítali, že vzhledem ke své relativní odlehlosti nemůže pro českou společnost znamenat žádné potenciální nebezpečí. Situace se výrazně změnila až v době druhé světové války. To vše svádělo k tomu, aby se s Ruskem pracovala jako s mocenským faktorem pro virtuální i skutečnou českou politiku v situaci, kdy se našim politikům jakýchkoliv mocenských faktorů zoufale nedostávalo. Zároveň i odpovědně myslící a kritičtí lidé projevovali u nás jakousi rozkolísanost až nepevnost. Je těžké se tedy ubránit otázce, zda a nakolik si Češi svůj problém s Ruskem způsobili sami. Pojďme se věnovat postupně čtyřem významným osobnostem 19. a 20. století. Karel Havlíček, František Palacký, Tomáš Garrigue Masaryk, Edvard Beneš. Havlíček, na rozdíl od blouznivců typu Jána Kolára, znal Rusko z vlastní zkušenosti. Ve svém článku Slovan a Čech z roku 1846 konstatoval především realisticky. Jsme Češi, nikoli Slované. Jméno Slovan je a zůstává vždy jen jménem zeměpisným a vědeckým. Nikoli však jménem sympatie, s jakou každý národ jméno své vyslovuje. Protože nejen jazyk, nýbrž také obyčeje, náboženství, vláda, vzdělanost, sympatie a jiné dohromady národnost, a tedy i rozdíly mezi rozličnými národy tvoří. A za druhé projevil krajní skepsi k důvodům ruského zájmu o slovanské národy střední Evropy. Dosvědčit ti mohu, že Rusové s ostatními Slovany nikoli bratrsky, nýbrž nepoctivě a sobecky smýšlejí. Jak směšno, jak neprakticky bylo by s tajným nepřítelem svým, kterým rouchem bratrským chtivost svou jen zakrývá, bratrovati se. A vyzýval k ostražitosti. Přesto v roce 1850 v době nástupu Bachova absolutismu neodolal pokušení hledat tu oporu. Mluví najednou o Rusech, našich slovanských bratřích, národu velkém, dobromyslném, čiperném, zachovalém ve staroslovanských dobrých obyčejích, od kterého se i my pro budoucnost ještě mnohého dobrodění na díti můžeme, a má uznání i pro ruskou vládu. Nesmí se vůbec mysliti, že jest ruská vláda tak nesmyslná a tak tatarská, jak se to jeví v popisech zvlášť německých cestovatelů a žurnalistů. Ruský absolutismus jest mnohem snesitelnější než rakouský absolutismus před rokem 1848, protože jest pohyblivý, živý, poněvadž zamezuje sice národu všechen podíl v politice a ve vládě, ale otvírá mu za to nesmírné pole pokroku v každém jiném ohledu. Skoro v zápětí na to, zklamán z ruské vstřícnosti vůči Rakousku a Prusku, se ale vrací k původní skepsi. Kdo chce o politice ruského cára dobré ponětí míti, musí si především jiným pomyslit, že ještě jak živ nikdo z ní nic dobrého nezakusil. Že tato politika u sebe začíná a u sebe končí, a přitom při všem jen sebe na zřeteli má, a že komu pomáhá, o toho také již smýšlí. František Palacký projevil velmi kritický postoj k tomu, co by mohla českému národu nabídnout ruská monarchie. Už ve známé pasáži z dopisu do Frankfurtu v roce 1848. Víte, pánové, která mocnost drží veškeren veliký východ našeho dílu světa. Víte, že tato mocnost, již nyní zrostší se u velikost ohromnou,
sama ze sebe a každého desítiletí větší měrou se sílí a vzmáhá, nežli to dítě se může v zemích západních. Že jí soudc ve středu svém nepřístupná skoro každému outoku, stala se již dávno nebezpečnou svým sousedům. I ačkoliv majíc také na půlnoci bránu otevřenu, že vždy přece přirozeným vede na pudem, zvlášť na jich rozšiřovati se hledí a hleděti bude. Že každý krok, který by na této cestě dále ještě učinila kupředu, hrozí během čím dál tím rychlejším sploditi a založiti univerzální monarchii, to jest nepřehlédnutelné a nevyslovitelné zlé, neštěstí bez míry a hranic, jehož bych já, Slovan tělem i duší, pro dobré lidské neméně těžce želel, byť i tato monarchie prohlašovala se za slovanskou. Na počátku 70. let 19. století po ztroskotání českých snah o česko-rakouské vyrovnání a zřejmě také pod vlivem reform Alexandra II. Píše však v doslovu Gradhostu, že už se nebojí ruské univerzální monarchie. Mimo jiné i proto, že osvícení Rusové všichni, a počet jejich není chatrný, nejenže netouží po rozšíření hranic říše své na západě, ale považovali by je za nehodu, protože by to zkomplikovalo vládnutí v Rusku a každé vtělení nových živlů v národních v Rusku hrozilo by alterovat i napotom charakter dějin ruských. Přirozený pocit a přízeň k utiskovaným souvěrcům a sourodákům v Austrii křivě se pokládají za chtíč v jejich opanování. Je poněkud komické, že zhruba v téže době zveřejnil ruský slavianofil Makušev, profesor Varšavské univerzity, v deníku Golos článek, v němž Palackého kritizoval za přílišnou důvěru v Rakousko. Rakousko je podle něho před rozpadem a úkolem Ruska pak bude zachránit západní Slovany před zkázou, a to třeba i proti jejich vůli. Podle Makuševa existuje jen jeden slovanský národ. Navrhuje zavedení azbuky a zbližování ke společnému spisovnému jazyku. Palacký ovšem reagoval dost rezolutně. V článku Rusové a Češi v roce 1873 napsal, že mezi Makuševovým konceptem a německým nacionalismem není rozdíl. Kdybychom však někdy museli přestat být Čechy, pak nám bude lhostejno, staneme-li se Němci, Vlachy, Maďary nebo Rusy. Tomáš Garrigue Masaryk se na rozdíl od svých předchůdců Ruskem zabýval systematicky. Správně vycítil, že ruská otázka bude v dalších našich dějinách hrát klíčovou úlohu. Tématem jeho velké práce Rusko a Evropa je předrevoluční Rusko. Věnoval se ale v časopisických článcích, které psal anonymně, už jako prezident a ve světové revoluci, i nové formě ruského mesianismu, bolševismu. Měl přitom tak říkajíc klid k práci. Po válečné porážce bylo Rusko na další dobu vyřazeno z velmocenské hry. Masaryk měl velké výhrady už k ideologům předrevolučního Ruska, slavianofilům a náboženským myslitelům. Odkazoval přitom ovšem i na Čádajeva, Danilovského a Kersena. Za základní vadu ruského způsobu uvažování ve srovnání s tím evropským považuje nedostatek kritického odstupu. Víru bez kritiky. Věcný přístup nahrazují vášnivým přijímáním a stejně vášnivým odmítáním ideí, i těch, jež přicházejí z Evropy. Kritizoval i předrevoluční mesianismus, podle něhož Rusové nezatížení problematickým dědictvím prohnilé Evropy, mladý a svěží národ, mohou vlastně Evropu zachránit a přitom i ovládnout. A pokud jde o bolševismus, zdůrazňuje jeho ruské kořeny. To je zvlášť významné. Tím, že se sovětské Rusko nazývá komunistickým, nic se nevyřeší. Rusko je bolševické v tom smyslu, že je ovládáno bolševickou stranou Leninovou. Ivan Hrozný a carové zvali svou vládu božskou. Lenin ji zove marxistickou. Ruská masa je masou věřících. Včera věřili Popovi, dnes věří socialistickému agitátorovi, ale věří. A proto vzniká bolševická oligarchie. Bolševik je ruský mnich, rozčílený a zmatený Feuerbachovým materialismem a ateismem.
Rusové a také bolševici jsou děti svého carismu. Ten je staletími vychovával a utvářel. Dovedli cara odstranit, ale neodstranili carismu. Mají carskou uniformu, třeba že ji nosí na ruby. A Rus dovede nosit na ruby, jak známo, i boty. Už v Rusku a Evropě se však střetávají dvě koncepce. Je v Rusku opravdu Evropan přenášen do minulosti? Je Rusko tím, čím Evropa byla? Nebo platí spíš, že Rusko se od prvopočátků vyvíjelo ze svých vlastních základů? Tento vývoj se bral rovnoběžně s vývojem evropským. To druhé je pravděpodobně správnější. A když si to člověk připustí, ušetří si mnohá rozčarování. A kromě toho i Masaryk se cítí být Slovanem, přičemž není úplně jasné, co pod tím rozumí. V Nové Evropě píše: Slovanští národové cítí jeden s druhým. Je přirozené, že jsme si právě jazykem a názory blízcí. Panslavismus, který Masaryk jinak kritizoval, má podle něho přirozenější základ než pangermanismus. Nová Evropa je sice jen účelový politický pamflet a není třeba jí přikládat velkou váhu. Ale i v úvodu Ruska a Evropy mluví o tom, že jako Slovan vycituje v ruské literatuře zcela dobře to, co nazýváme duchem jazyka a národa, a že mu ruský život, jak jej vycitují z děl ruských spisovatelů, podává také můj život citový, pokud je slovanský, s intimností právě slovanskou a způsobem mě vlastním. Zároveň ovšem konstatuje, že ho Rusko přesto překvapilo. Neplyne to překvapení z nenaplněného a neoprávněného očekávání. Edvard Beneš se za druhé světové války ocitl v úplně jiné situaci než jeho předchůdci. Rusko už najednou nebylo něčím vzdáleným, co je možné na nejvýš brát v úvahu jako figurku na šachovnici politických her, ale tvrdou a blízkou realitou, s níž je třeba se vyrovnat. Zároveň není možné, aby Beneš nevěděl o tom, že jeho situace je dost zoufalá. Šlo mu o to, jak sobě, české společnosti i světu své politické zblížení se Stalinovým Ruskem, jiné Rusko nebylo k dispozici, zdůvodnit a zároveň sám sebe i druhé přesvědčit o tom, že se mu podaří pro Československou republiku udržet alespoň jakous takou z autonomii. Vztah k Rusku si rozdělil na vztah demokracie a socialismu. Pod nímž rozumí vlastně stalinismus. A na nové pojetí slovanství. V demokracii dnes a zítra Beneš navazuje na Masarykovu koncepci první světové války jako světové revoluce, v níž vyvrcholil zápas mezi teokracií a demokracií. A demokracie zvítězila. Bylo to chiliastické pojetí trochu podobné tomu, co o 3/4 století později předpokládal Francis Fukuyama o konci dějin. A záhy se to taky projevilo. Beneš se pokusil o jakési pokračování. Následovala hluboká krize, v níž se demokracie musela vyrovnat s autoritativními režimy. Nacionalismus, fašismus, nacismus. Ruský komunismus sice zpočátku počítal také mezi ně. Pak v druhé světové válce svůj názor modifikoval. Komunismus, rozuměj stalinismus, má některé vnější znaky společné s fašismem a nacionálsocialismem, jiné zase s demokracií. Takže jej nelze klást teoreticky na tutéž linii jako autoritativní systémy. Beneš zdůrazňuje zejména zásadu a tendenci po sociální spravedlnosti pro široké masy lidu. Komunismus se stává výzvou pro ryze politickou, buržoazní, jak Beneš říká, demokracii, aby se transformovala i v demokracii sociální a hospodářskou. Vznikne pak demokracie humanitní, která pak může s komunismem docela dobře koexistovat, protože s ním namnoze sdílí stejné hodnoty. Zároveň je taková proměna demokracie i závazkem pro komunismus, to jest stalinismus, aby se sám usiloval nové demokracii přiblížit a inspiroval se jí. V konceptu moderního realistického slovanství, zejména v knize Úvahy o slovanství, pak Beneš vychází z Masaryka, ale je o hodně rozhodnější. Hovoří o etnické spřízněnosti slovanských národů a podobnosti aspoň některých částí jejich kultury. Odtud silné společenství zájmu kulturních,
hospodářských a politických. Všechny slovanské národy jsou ve své povaze velmi demokratické a mají svou přirozenou povahou silnější sklony egalitářské nežli ostatní národy evropské. Tím se v ideové rovině podstatně zjednodušila cesta k únoru 1948.